pojďte. Tak co pak? No já jsem myslel, že tady je cesta, protože můj kamo zkosil. Váš kamoš skočil, tak vy jste Vietnameš? Jo, já jsem včera přišel z Hanoja, takže já to tady ještě neznám. Jo, tak na to dávat bacha. Něco vás Dobře. bolí? Hlava Co mě bolí nic? Hlava bolí, tak prášky na bolest. Potom až přijedete do nějaký lékárny. Hlavně Dobře. nějaký kaťata. Dobře, Zajímavé trenýrky, neříkám nic. děkuji. Jasný, To je on, ten zkosil. On taky asi Vole. neví, on si taky myslel, že tady je cesta. Jo, vole. Ježiši Maria, tak už přestaňte hulit. To vám řeknu jednoduše.